Ahoj všichni, kteří máte rádi tajemno, zajímáte se o věci mezi nebem a zemí, nebo si o tom rádi něco poslechnete. Jsem Mirka a jsem tu s dalším povídáním. Nastalo krásné, barevné podzimní období. Čas, který začneme pomalu trávit více doma než venku. I když jak kdo samozřejmě. A když jsme doma, míváme občas roupy a vymýšlíme blbosti. Nejinak je tomu i u mě, a tak vám dnes povyprávím o kyvadlech. To, kdybyste se při tom vymýšlení rozhodli to s ním zkusit a třeba se po vyslechnutí rozhodnete neopakovat některé moje chyby. A protože si nedělám iluze, že byste si dali poradit a nic si s nimi nezačínali, povím vám o tom, jak umí být záludná, na co si dát pozor a jak s ním pracovat, aby fungovalo a přinášelo vám jen užitek. Ale povím vám i k čemu ho nepoužívat, abyste si do života nepřitáhli něco nehezkého. Tak co si všechno povíme? Nějakou výživnou historku? Jo, taky na ní dojde. Zase na sebe prásknu, jak jsem si natloukla nos jako ten kos, když jsem začínala s kyvadlem a myslela jsem si, jak je to skvělý, když se mi tak krásně točí a kýve. V době mých začátků ještě nebyl internet tak běžný a rozhodně byl informacemi nadupaný mnohem méně než dnes. Tak jsem hledala v moudrých knihách a hltala povídání kdekoho o tom, jak to tuhle a támhle někdo zkoušel a jaké úžasné věci se tím dají zjistit. Ale ty opravdu úplné začátky byly ještě v dobách mého dětství. Jo, to už jsou přesličky, plavuně a dávný pravěk. To když jsme se s kamarádkami kdesi doslechli, že se dá třeba zjistit spousta zajímavých věcí tím, že si pověsíte prstýnek na řetízek nebo na provázek a pokládáte mu otázky a ono to různými způsoby odpovídá. Třeba kolik budete mít dětí, jestli to bude kluk nebo holka a pohlaví děťátka, když už ho čekáte, ale taky spousta jiných a zajímavých a veledůležitých věcí, třeba jestli se líbíte tomu klukovi od naproti. No, jenže jsem z toho nevyrostla. To bych tu nakonec dnes jen trapně mlčela. Naopak, mě napadlo v určité fázi života, že je vlastně super nápad, když tuhle schopnost rozvinu, budu tím ohromovat kamarádky a případně si zjistím čísla do sportky. Asi nemusím pokračovat, že jo? I když nějaké čistější záměry tam byly taky. Každopádně, když jsem narazila na obchod, kde se dali kyvadla koupit, tak jsem neváhala a rovnou si jedno pořídila. Bylo mosazné na červené šňůrce. Později jsem si k němu pořídila ještě údajně křišťálové, ale nedám ruku do ohně za to, jestli je to křišťál nebo kousek skla. Každopádně fungovaly obě. Netrvalo to ani moc dlouho, než jsem zjistila, že se na ty kývající a točící se předměty nedá úplně spolehnout. Někdy odpovídali správně, ale někdy teda vykládali úplný nesmysly. A tak jsem pochopila první pravidlo. Pokud nebudete brát kyvadlo vážně a budete se ho ptát na blbosti, bude si s vámi hrát a plácat bude víc než baron Prášil. Pokud ho ale na druhou stranu budete brát moc vážně, může s vámi pěkně zatočit. O tom ale za chvíli. Prozatím tedy několik prvních poznatků, které mohou být důležité i pro vás. A to, že se máte ptát jen na vážné věci, které i vážně myslíte. Vesmír totiž prý nemá smysl pro humor. No, já mám pocit, že jak kdy. Budu se asi opakovat, ale smysl pro humor má Pánbůh tehdy, když mu lidi začnou vyprávět o svých plánech. To se může uřechtat k smrti. Však to znáte, ne? A pak taky, že se nemáte ptát na věci, které by vám přinesly hmotný zisk. Tím chci říct, že čísla do sportky vám to opravdu nepoví. Tahle informace je totiž velice přísně chráněná a i když se nachází v akášických záznamech, přístup do ní nedostanete. No, ale nic vám nebrání to zkusit, můžete mi pak napsat, jak to dopadlo. Možná bychom si měli říct, co to vlastně je to kyvadlo a na jakém principu funguje. Říká se mu siderické kyvadlo a jako takové vám může fungovat v podstatě jakýkoliv předmět, co bude mít funkci jakéhosi závaží na prodloužené šňůrce nebo řetízku. Uvádíte ho totiž do pohybu svými vlastními svaly v ruce.
Ano, teď jsem to přiznala nahlas a vzala tak vítr z plachet všem těm posměváčkům, kteří vždycky vykřikují, že je to podvod, protože vidí, jak hýbete rukou. Správně, jenže vtip je v tom, že ten pohyb svalů je mimovolný. Funguje to podobně jako kineziologie. Jde o to, že vaše vyšší já, můžeme tomu ale říkat taky klidně podvědomí, má mnohem více informací než naše vědomí a především je přímo napojené na centrální informační systém, jinak řečeno univerzální vědomí. A také ovládá naše tělo do míry, kterou si často ani nechceme přiznat. Jen pro ilustraci. Například různá nevysvětlitelná oslepnutí nebo ochrnutí, když člověk zažije nějaký otřes. A v ezoterice na stejném principu funguje třeba channeling. Nemluvě o tom, že každá nemoc našeho těla má kořeny v psychice a podvědomí. Tak tedy, vy držíte konec provázku a vaše svaly, ovládané vaším podvědomím, rozhýbávají kyvadlo. Ano, můžete i podvádět a ovládat ho vědomou vůlí. Ale za prvé, proč byste to dělali? A za druhé, jde to poznat. Vědomý pohyb vypadá trochu jinak než podvědomí a když se na to trochu soustředíte, velice rychle se to naučíte odlišovat. A jak si vybrat kyvadlo? Jo, to už je trochu ošemetná záležitost. Někomu může vyhovovat mosazné, jinému z nějakého krystalu a dalšímu stačí třeba jen ten prstýnek. Mají i různé tvary, ale ty také nejsou nějak důležité. Vyberte si takové, které vás nějak oslovuje. Třeba tím, že se vám líbí, nebo vás k němu něco přitahuje. A jako každou novou věc byste si ale měli umět i kyvadlo očistit od cizích energií. Chcete přeci, aby pracovalo jen pro vás a jen s těmi nejčistšími energiemi. Někdy se ale stane, že si půjdete vybrat do obchodu kyvadlo a i když vás to láká zkusit, necítíte to, že byste to měli dělat. Pak to tedy nechte být a vraťte se k tomu později. Ve správnou dobu jeden druhého najdete. Může se i stát, že v obchodě s kyvadly potkáte paní prodavačku natolik duchovně vyspělou, že vám poradí, lecos vás naučí a nebo i pozná, jestli je pro vás ten správný čas. A pokud se tak stane, máte obrovské štěstí a věřte, že jste na správné cestě, i kdyby vám řekla, že máte ještě počkat. To je jeden z mnoha důvodů, proč je lepší si kyvadlo vybrat někde osobně, než si ho objednávat z internetu. I když nepopírám, že tam mají krásné kousky. Ale nic vám nevynahradí to, když někam přijdete, vezmete ho do ruky a prostě to cítíte. Trochu jak v obchodě s olivandrovými hůlkami. Taky by si je asi nikdo neobjednal přes internet. Už tedy víme, co je kyvadlo, ale jak s ním pracovat? Potřebujete k tomu vlastně jen sami sebe a trochu té zvědavosti. No a pokud možno, tak i trochu těch znalostí o tom, jak si vyčistit prostor pro jakoukoliv práci s energií a vytvořit si ochrany pro sebe i pro kyvadlo. Očistíme si tedy prostor, ve kterém se právě nacházíme, očistíme sebe i kyvadlo a uděláme ochranu pro celý prostor i všechny zúčastněné. A nezapomeneme ani na ochranu přímo pro tu danou práci a komunikaci s kyvadlem. Kyvadlo si vezmete do 2 prstů, obvykle mezi palec a ukazováček. Opřete si loket o stůl, aby ruka byla co nejpevnější. Jestli to bude pravá nebo levá, záleží čistě na vás a jak to sami cítíte. Položte kyvadlu první otázku, která by měla být taková, na kterou víte, že odpověď bude ano. Třeba jmenuji se Pipi Punčochatá, tedy v případě, že se tak jmenujete. Tak zjistíte, jaký pohyb značí kladnou odpověď. Poté se ještě zeptáte na něco, na co víte, že odpověď bude ne. Může to být klidně i nesmysl a znovu necháte kyvadlo, ať si dělá, co umí. V zásadě umí pohyby zleva doprava, zhora dolů a dělat kroužky nebo elipsy po směru nebo proti směru hodinových ručiček. Pokud se vám podivně kroutí a kymácí tak, že se moc nedá určit, co vyvádí, pak buď s vámi nechce mluvit, nebo si z vás dělá legraci. A co dělat, když se vám kyvadlo ani nehne nebo vykládá nesmysly? Vytrvejte.
Zkoušejte to každý den a neustále kyvadlo čistěte a i sebe. Jakmile na sobě začnete pracovat, a tím myslím opravdu pracovat, začne vám fungovat i to kyvadlo. Ale nečekejte zázraky. Pomůže vám se spoustou věcí, ale to, co nemáte vědět, se stejně nedozvíte. Jak je to s věštěním pomocí kyvadla? Naprosto upřímně, nejde se na to spolehnout. Pokud máte nějakou budoucí informaci opravdu znát, dostane se k vám pomocí snů, vhledů, zjevení nebo při meditacích. Můžete použít i tarotové karty, ale i ty jsou trochu ošemetné. Nemusí vyjít úplně přesně tak, jak to tam stojí, protože se v průběhu času můžete rozhodnout změnit nějakou okolnost, byť by to byla třeba drobnost. I když důležité věci, které vás mají potkat, tam vidět můžete. Ale osobně si myslím, že ani kyvadlo, ani karty vám neřeknou nic, co už vnitřně sami nějak nevíte nebo netušíte. Vy, kteří posloucháte moje povídání, už máte nějakou tu zkušenost s duchovnem a energiemi a víte, že vše přichází ve správnou dobu a nic se neděje bez příčiny. A pokud se ptáte kyvadla, jestli třeba potkáte nějakou lásku, sami vnitřně víte, jestli jste na ní připraveni nebo ne. Protože pokud ano, tak se to stane. A pokud ne, pak stejně musíte počkat a dál na sobě pracovat, až ten správný čas nastane. Pohyb kyvadélka je ovšem možné ovlivnit i vlastní vůlí. Někdy i proto, že si něco hodně moc přejeme. Proto, když se na něco ptáte, měli byste si vyčistit co nejvíc hlavu a chtít znát objektivní pravdu. Kyvadlo bude neomylné, pokud budete mít 100% víru, že funguje. Nebudete ho jen tak zkoušet na nesmyslech a také, pokud je vaše duchovní a morální úroveň dostatečně vysoká. Co se tedy dá s kyvadélkem zjišťovat? Můžete se jen tak ptát na věci, které jsou pro vás nějak důležité nebo vás zajímají. Můžete také používat podložky. Většinou to bývá jednoduchá tabulka, na které je číselná stupnice a odpovědi ano, ne. Můžete ale používat i složitější tabulky, například pro diagnostiku, ale to bych doporučila až těm zkušenějším. A rozhodně doporučuji si takovou tabulku vyrobit. Z mnoha důvodů. Jednak ten, kdo si vyrobí takovou tabulku a ví, co by v ní mělo být, má už nějakou zkušenost nebo se aspoň hlouběji zajímá o problematiku těla a zdraví, a pak také, když si vyrobíte tabulku sami, máte jistotu, že je v ní to, co potřebujete a že v ní hlavně nejsou žádné cizí energie. Totiž s cizími tabulkami si můžete zadělat na slušný problém. A to už se dostáváme k tomu, co jsem se na sebe rozhodla zase vykecat. Moje dospělé začátky s kyvadlem byly velmi jednoduché, stejně jako jsem tady už popisovala. Pak jsem se ale dostala k informaci, že existuje jedna úžasná knížka, kde je spousta tabulek a kyvadlem se dá zjišťovat a dělat spousta věcí. Jmenovat ji nebudu, i když je hodně rozšířená, ale určitě existují i jiné. A pro všechny platí to samé. Jsou tam tabulky na to, abyste zjistili, s kým komunikujete, jestli třeba s vyšším já, anděli, průvodci, nebo s nějakou jinou bytostí, třeba přivtělenou energií, nebo na zjištění, jaký máte program pro danou situaci nebo život, a to na několika úrovních, jaké máte bloky, jak je vyčistit, jak máte změnit svůj život a tak dále. Ale, a to ale je hodně velké, jak by si někdo vůbec mohl myslet, že lidská duše se dá stěsnat do tabulek? No ano, já si to myslela. Stejně jako spousta jiných hledajících. A tak jsem se do toho pustila. Vesele jsem se probírala tabulkama a kývala. Po pár dnech mi povídá starší dcera. Mami, byl tady nějaký pán. Mysleli jsme si, že to je nějaký tátův kamarád, protože stál u akvárka a koukal na rybičky a pak se otočil a odešel. Do obličeje jsme mu neviděli, ale víš, odešel zavřenými dveřmi. Zarazilo mě to. Moje dcery mívaly různé zážitky, ale nikdy tak jasný. A hlavně ta starší nikdy neviděla nikoho za jasného dne a vždycky se toho bála. Ale teď prýš se nebála, jen se lekli, když prošel těmi dveřmi. Dobře, nechala jsem to být, mohla to být náhoda.
Druhý den mi říkala mladší dcera: Mami, byla tady nějaká holčička a prohlížela si knížky v knihovně, ale neměla nohy. Jak neměla nohy, ptám se. No, asi měla, ale nebyly vidět. Dobře, takhle často a tak jasný přízraky. No, něco se asi děje, říkám si. No a takhle to pokračovalo. Začaly se nám přemísťovat věci a sílilo to tím víc, čím víc jsem se snažila všechno čistit podle tabulek. Svěřila jsem se kamarádce a ta mi domluvila setkání s paní, která byla už velice zkušenou vědmou. Když jsme se potkali, dali jsme si kávu a chvíli si povídali. Říkám jí, že se snažím se vzdělávat v duchovní oblasti i proč to dělám. Pak mi říká: Jste čistá duše a učíte se, to je v pořádku. Ale vy používáte nějakou pomůcku, že? No, tak jsem jí to vyklopila, že asi nejvíc teď používám kyvadlo a jak. S velkou trpělivostí mi vysvětlila, že protože to dělám právě tak, jak jsem to dělala, přitahuji si domů různé energie. Mám prý poslouchat svoje srdce, používat čištění a ochrany, které jsem v té době už znala, a ještě mě naučila i další věci, ze kterých čerpám dodnes. Kyvadlo jsem používat mohla, ale ne s těmi tabulkami z knížky, protože jsou to cizí tabulky a cizí energie v nich. A i když ta knížka samotná byla psána s čistým úmyslem, energie v ní už tak čisté nebyly. No a tak to tedy vypadá, když jako já začnete brát kyvadlo příliš vážně. A teď to víte také a je jen na vás, co si do života pozvete. Mimo jiné byl v té knížce ale i návod, jak čistit sebe i prostor i cokoliv jiného kyvadlem. A zase velké ale. Přeci kyvadlo je jen nástroj, je prostředníkem v komunikaci mezi vámi a vaším vyšším já. Samo o sobě nic nevyčistí ani neochrání. Vy ano, vy můžete vyčistit i ochránit cokoliv chcete, ale ne tím, že točíte kyvadlem. Musí tam být jasně daný záměr a myšlenka, ideálně správně sformulovaná. Kyvadlo vám může maximálně ukázat, jak daleko jste s tím čištěním. Byl tam ale i návod, jak se léčit pomocí kyvadla. Přestože jsem hodně duchovně založená, jsem přesvědčená, že tohle je už úplně mimo mísu a dost nebezpečné. Protože vyléčit vás může cokoliv, nakonec i kyvadlo, ale musíte vědět proč. Ne proto, že budete kyvadlem kývat, ale proto, že vy sami si něco vnitřně ujasníte a změníte přístup k životu a k nemoci samotné. Znala jsem mladého muže, kterému diagnostikovali agresivní onkologické onemocnění střev. Odmítl se léčit a rozhodl se, že si užije zbytek života a vydá se na místa, která chtěl poznat. Skoro 3/4 roku cestoval po asijských stepích. Když se vrátil, šel na kontrolu, aby věděl, kolik mu ještě zbývá času. No a po nemoci ani stopa. Tím netvrdím ale, že pokud někdo onemocní, měl by se vydat do asijských stepí a neléčit se. On totiž zádrhel je v tom, že pro každého je to, co má najít ve své duši, něco úplně jiného. A jak vím, že to, co jsem popisovala, že se nám dělo, souviselo právě s tou knížkou a ne něčím jiným? No, jednak jsem dala na svoji intuici a velmi důvěřovala oné vědmě, což se mi dodnes v dobrém vrací a dodnes čerpám z toho, co mi předala. A jednak jsem se před časem připojila na Facebooku ke skupince, kterou nebudu jmenovat, ale pracuje s kyvadlem a právě tabulkami z těch knížek. A hádejte co? Spousta lidí tam řeší úplně stejné problémy s energiemi jako já tenkrát a mimo to ale i mnoho dalších problémů, které se stále objevují. Řeší důsledky rozhodnutí, které udělali na základě porady s kyvadlem podle těch tabulek. Řeší, že to s nimi průvodci možná nemyslí až tak dobře, nebo že jim odpovídají nesmyslně. Spoléhají na tabulky a zapomněli na svou intuici. Práce s kyvadlem je prostě práce se svou duší a nitrem. A tady opravdu tabulky nestačí. Ale platí, že vše je jen cesta. A i když vstupujeme často do slepých uliček, tak pokud opravdu chceme a začneme poslouchat svoje srdce, vrátí nás to tam, kde máme být. A to nejlepší nakonec. Časem, až se naučíte opravdu dobře pracovat s kyvadlem, zjistíte, že kyvadlo a ani jinou věc ke komunikaci se svým vyšším já nepotřebujete.
Dokonce se naučíte vnímat energie, které jste se možná pokoušeli vyzjistit prací s kyvadlem, třeba různé zóny. Pomalu se s vámi dnes rozloučím. Přeji vám krásný podzim, plný těch nejúžasnějších zážitků a barev a těším se na příště nebo osobně s některými z vás na připravovaném workshopu. Přeji krásný den, krásný večer nebo krásnou dobrou noc.